Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Oho! Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Třeba tenhle Arthur Kraus. Nejdřív chodil do školy jako dneska my. Protože byl chytrej a chtěl vědět pořád víc, tak vyrazil do světa. A když se stal astronomem, tak se vrátil domů. Postavil pak pro nás a hlavně školní děti přímo tady v Pardubicích hvězdárnu. Arthur jenom nepracoval, taky sporty propagoval, předvedl nám tenis, kolo závodní a jako první Pardubák zakoupil si motorku. Ale pozor, protože byl romantik, hrál jak cigán na cymbál. Arthur pořád něco kutil, vymýšlel a taky zkusil být jak ten pták a letět až do oblak. No a pak spadl přímo na zobák. A jak to bylo s oním Krausem dál? Skončil, jak si vždycky přál. Nad našimi hlavami krouží jako planeta, co má jméno jako on. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.